Dobrý večer. Seď. Přátelé, za všechno si můžeme sami. Vidíte, jak jsme dopadli? Zase jsme něco plácli. No, minule to byli jmenovci, dneska zase dvojníci. My jsme věděli, že jsou, ale že už jich je tolik. Doslova nás vytlačili. Ano, co pak vám se sedí, hej? Abychom si prý našli místo jinde. No tak jsme si našli a proto vás vítáme z tohoto přístavku. Promiňu. Který nebyl zadarmo. Už jsme si ale na autora zvykli. A musíme si zvyknout i na jeho dvojníky. A možná, že se vám bude zdát, že jim Lábus není zrovna moc podobný. Prosím vás, nenechte se zmást. I když podoba není vždycky úplně přesná, profil odpovídá na 100%. Dlouho jsme si lámali hlavu tím, čím vás dneska oslníme. Ano, leda tak baterkou. Zase to za nás vyřešil autor. Přišel opět s geniální myšlenkou. S geniální myšlenkou. Řekl nám, chlapci, snažte se, koukejte se vytáhnout, hledejte. Přátelé, takový nápad, taková myšlenka se rodí skutečně jednou za 100 let. Ohledu tak, chlapci. No a tak jsme hledali. Hledali, až nám ho našli. Prostý, upřímný, pracovitý, v kolektivu dost neoblíbený. A nám bylo hned jasné, že je to on. Náš František Šembera. Františku, pojďte dál. Františku, pojďte. Nechajte se, jestli chcete. Tak teda, vemte místo tady. Františku, my víme o vás, že se zabýváte lepením českých hradů. Vidím, že se sebou dokonce přinesl i své dílo. Můžete říct, co to je za hrad? To budou trosky. No ne, no tak trosky, to je to. Je přece Karlštejn. Postavil ho Karel IV. Deštil, aby mohl chvíli to přemýšlit. Ano, Františku, to je skutečně filigranská prácička. Já se třeba dívám na tuhle tu věžičku. To musí dát strašnou práci. Františku, řekněte nám něco o svém koníčku. No. Jo, tož to bylo tak. Jednou jsem šil okolo papírnictví a za výkladem vidím takový deske. A v nich takový krásný hrady. No tak jsem se na to chvíli díval a říkám si, sakra, to je pěkný, teď je to historie. No a tak jsem ještě trochu chodil okolo a špekuloval, drahý to nebylo, tak si říkám, sakra, to by chtělo slepit. Ano, ale Františko, přesto to musí dát strašnou práci přece. No tož práce to dá, no dnes podívejte. Te věžečky, te vokoze, cimbuři, hradby, cimbuři a to všecko. No, ale dáš... I stromeček tam. No, tak. A dáš to dáte dohromady, tak je to jak živý. Jenom je mě moc léto, že jsem nedostal koupit ten Bózov. To jako líto. No, jako... Líto. No, aha, no, tož tak, jo, tož tak. Bózov, no. To nás taky mrzí, ale mě by tedy zajímalo, jak dlouho jste to lepil, rok, dva? A je, to je práce velká. To jsou hodiny, dny a noce. To není jenom tak. I v noci. A někde se už byl tak dopalený, že jsem s ním chtěl praštět. Ale nedalo mi to. Víte, já jsem taková natura. Jo. Když já si něco omano, tak já to musím odělat. Počkejte, Františku, jak o... Jako omíním, jo? Jako umíním, takhle. Umíním, jo. Omíním, ve Čechy říkáte omíním, no, na nás se omaním. Ano. To, a to už počkej. A... Prosím, no. Prosím, jistě. A já jsem... Jistě, můžeme si tykat, samozřejmě. No. To ne, tak jistě. Tak je to ty. To už takhle, já bych si zeptal Františku. A počkej, ještě, no. Já když si nesu omano, tak to také odělám. Víte, já jsem taková tvrdá hanácká paleca. Ano. A co na to vaše rodinka? A rodinka, no tak všetci pomáhali. No. Je, já, jak? Mama pomáhala, snacha, sen, vnučky. A ten malý Víteček pomáhal. Víteček. Ale jsme všetci olepení, jsme polepení prasky. Těžký se to dalo důležit. To je úžasné. Ano, Františku, já myslím, že zatleskáme hradu. My, když jsme byli u vás v Olomouci, tak jste projevil jedno takové velké přání. Pamatujete se?
A tož, Báťo, chtěl jsem vidět toho Mládka živýho, jak ho vydávám v televizi. No tak my ho tady máme, my tady máme živýho Mládka. Ivane, prosím tě, přiveď ho. My vám to vaše přání splníme. Ano. Ivan Mládek, František Čendera. Tak. Tak pane Mládek, já vás pěkně pozdravuju. A jsem rád, že vás vidím. Já vás taky. A jdeš tak... Měl bych vám takovou velkou prozbu. Ano. Víte, že vás tak vydávám v té televize, jak říkáte hezký vaší blbovínke, tak si myslím, Safra, že on si to všechno vymýšlí. Ano, tak. No, ale víte, já bych chtěl slyšet od vás jednu historku, která se opravdu stala a kterou jste si nevymyslel. Jo, takhle. No tak, ty skutečné historky jsou většinou takový trošku nezáživný, musí se vylepšit, ale já znám jednu takovou skutečnou, která se stala našemu tubistovi Václavu Dědinovi, který za chvíličku přijde, bude se mnou zpívat druhý hlas. Václav Dědina je, proč se mu to stalo, on je šeroslepý, zrovna tak jako já mám taky tu vadu, my třeba, když je takhle trochu šero nebo přítmí, tak už hrozně špatně vidíme, když třeba spolu někam jdeme, tak na sebe narážíme pořád. No já vás třeba, paní, vůbec nevidím, já vidím jenom čmouhu takovou, jo? Ale pěknou čmouhu. A ta ošklivá čmouha vedle, to je manžel, že jo? Je to manžel, syn, prosím. Jo, sestra. No a Václav Dědina díky své šarosliposti prožil následující příhodu. Šli po jednom parku v Praze takhle na večer, to bylo, už bylo šero, a chyt tam nějaký děvče, chvíli ho honil po parku, nakonec ho chytil a chtěl mu dát hubičku, ale to děvče se bránilo, že škrabalo, kousalo, kopalo, a když promluvilo, tak Václav zjistil, že je to metař. Ale to zase musím uznat. Tak mě to zjistil okamžitě, samozřejmě pustil, že omluvil se mu, vrátil mu koště trenýrky a nechal ho jít svou cestou, no. Takže, no a... Pane Mládek, mně se zdá, že mě zase táháte za půl. Zase netahám. No a já bych, než přijde Václav Dědina, měl o něm taky říct něco hezkýho. Václav Dědina, než přišel do naš... To je Václav Dědina. Václav Dědina, než přišel do naší skupiny, tak pracoval jako vynálezce v jednom výzkumném ústavě, má za sebou mnoho hezkých vynálezů, vynalezl například antisaunu. Princip jeho antisauny spočívá v tom, že jste několik hodin v mrazáku, potom skočíte do vařicího oleje. Václav Dědina, když byl na vojně, vynalezl elektrický samopal. Elektrické samopaly by byly tiché, že bezhlučné, neznečišťovaly by ovzduší, ale měli by tu nevýhodu, že by s těmito samopaly mohli vojáci postupovat na nepřítel jenom do určité vzdálenosti, že jinak by si vytáhli zástrčku z zásuvky. Samozřejmě rozvědčíci, že průzkumníci, kteří musí dále až do týlu nepřítele, tak ti by měli samozřejmě prodlužovačky. Václav Dědina vynalezl výchovné trestné píchačky, které po 6. hodině raní dávají na páce už ráno 380 V. Václav Dědina vynalez pro účtaře, pro účetní evidenci, podle známého účtu má dáti dál nový účet, ukradli nám. Václav Dědina vynalezl nedávno, se před měsícem vynalezl úplně nejnovější typ škodovky, která do zatáčky přešlapuje. Václav Dědina vynalezl, pro mě to bylo hodně hezký, nový účes, jako je známý účes pěšinka, tak pro mě vynalezl náměstíčko. No a vážení přátelé, tady Václav Dědina zavádí od jak živa do vynálezectví také humor. K jeho nejvtipnějším výrokům patří, že bratři Ruchadlové vynalezli veverku. Tak to bylo pár slov tady o Václavu Dědinovi. Já myslím, že bychom teďka už mohli zahrát tu písničku tady pro Františka Šemberu. Pozor! Františku, nezlepte se,
jste strašný trapas. Tady třeba ten stromeček by možná ještě... Zás nezlobte se, Františku. Ne, jak to dáme. To se prostě náhoda, no. Dej to radši na stromě. Hovoří autor. Šembere, za vaši dosavadní činnost vám předáváme hodnotnou cenu. Je to dosud neslepený hrad. Bouzov. Bouzov, no, to bylo dobrý. Který čeká na vaše tvořivé, uleptané ruce. Šembera, lepte. Františku, lepte. Františku, lepte. Vodo. Františku, lepte. Ještě jednou, Šembera, lepte. Šembera. Teď nelepte. Vy už lepíte, Šembera. Františku! Váš hrad! Hrad! Vydou jsem teda! Plavčík ze žlutých lázní nevyniká manželskou kázní. I když je sám ženatej, až na plavky nahatej, svádí mojí manželku a daří se mu to. Po plavčíkovi ze žlutých lázní moje žena evidentně blázní, že ode mě uteče, že má láska sejde v prach. To se bojím a mám strach, ale neděsí mě to. Už mou milou rozvádějí, očepí jí místní soud. Zůstane mi pračka auto, nábytek já nejsem blout. Už mou milou rozvádějí, 10 dětí, co s ní mám. Jednou týdně mi je půjčí, abych nebyl zas tak sám. Už mou milou rozvádějí, odčepí jí místní soud. Zůstane mi pračka auto, nábytek já nejsem blout. Už mou milou rozvádějí, 10 dětí, co s ní mám. Jednou týdně mi je půjčí, abych nebyl zas tak sám. Pam pam padam pam padam pam padam. Tak co, Věro, máš? Mám. Kolik? Dva. Dva? Ale dobrý. Stačí. Já bych potřebovala bubeníka. Máš ho mít automaticky? Automaticky ho nechci. Máme pravýho. Dostaneš pravýho. Šlape. Šlape. Co víc, žokej? On dneska fakt nemůže. Takže v kolik? Přesně za tři. Kde? Tady. Tak fajn. Fajn. Čau. Čau.
Mládenci, nechtěli byste už jít do... Mládenci, nechtěli byste už jít do větší hloubky. To můžem. Přichází naše dnešní hvězda večera. Přichází. Co to bylo za Amandu? Matka Prachařová. Prachařová. No, jo, hodně, konečně jdete. No, usmějte se. No, vy taky? Co zuby, necháme? Dobrý. Tak fajn, počkejte moment. Tak co myslíš, Oldo? Tu levou. Jo, tu levou. Ne, počkejte, takhle. Od nás pravou, od nás levou. Ne, od nás levou, od nás pravou. Ne, moment, ne, popiš, stop. Kterou rukou píšete? Oběma. Oběma. Takhle to je obě. Co je to proti Olince? Za malý okamžik se vám představí nové hudební těleso. V jehož čele stojí soudobá ostravská vokalistka Věra Špinarová. I když hudební projev je do jisté míry ovlivněn liverpoolskou skupinou Brouci, už první tóny nezapřou ryzí české muzikantství. Průzračné melodie jakoby odrážely malebnost českých vesniček,
plné zurčících potůčků, harmonie plná zvratů a napětí. Zaposlouchejme se tedy společně do první solové kytary a zpěvu. Zaposlouchejme se společně do druhé solové kytary a zpěvu. A v neposlední řadě do basové kytary a zpěvu s vedoucí hudebního tělesa Věrou Špinarovou. Přátelé, a teď k vašim problémům. Je jich dost. Opravdu nás těší, že se nám svěřujete a že jste našli a získali důvěru. Naši důvěru, ano. Konečně, toto trvalo. Každý váš problém pečlivě zvážíme a pak ho tady společně vyřešíme. Přátelé, nebojte se, pište. Ale ne zas moc. Jen tak namátkou. Milá televize. No. Dlouho jsem se rozhodovala, jestli vám mám napsat. Vidíte, zde byl první problém. Ale pisatelka ho sama vyřešila, tak píše dál. Nedávno jsem se seznámila s chlapcem. Jmenuje se Zdeněk. Krátce po známosti jsme se vzali. Vše bylo, jak má být. Zdeněk byl báječný. Já taky. Píše pisatelka.
Ale proč píši? Mám jednu velkou vášeň. Zbožňuju diskošky. Mám desky snad z celého světa. Co je mi to ale platné? Vždycky, když jsem řekla, Zdeňku, pojď si zatrsat, Zdeněk dělal, že mě neslyší. Zprvu se myslela, že neslyší. Ale brzy se vše vysvětlilo. Když jsem na oslavě zlaté svatby manželů Poncových konečně Zdeňka přinutila k tanci, poprvé jsem vlastně zjistila, že je absolutně nerytmický. Přesto se Zdeněk snaží a často navštěvuje diskotéky, kde se nám však lidé posmívají a pořadatelé nás posílají na Vlachovku. A přitom já bych tak ráda na parketě odhodila všechny konvence. V partě mi říkají čertidlo. V létě drubčím, na podzim travoltím. A mají pravdu. Své polínko do ohně přikládají i Zdeňkovi rodiče, kteří našemu vztahu nepřejí. Je mi 59, ale Zdeňkovi už táhne na 60. Byla bych ráda, kdybyste můj dopis nezveřejňovali, to by mě Zdeněk asi zabil. Vaše Božena Bouchalová. Takže, milý Zdeňku, tvůj problém jsme vlastně vyřešili. A posíláme ti pěknou písničku. Co jsem tě spatřil, věř mi, že žiju jen v stavu bez tíže. I ve spaní se mi zdá, že létám. Dneska jsem jako vyměněn, ze všeho kolem vnímám jen, že tvé jméno stále do všech svých net vplétám. Klaudie. Tiberius Claudius Drusus Germanicus. Claudie, si zámek a já kastelán. Já jsem republikán, milý Caligulo. Má duše je rozervaná na dranc, potácím se stěží, držím balans. Claudie, někdo mě zabije. Mordie, měl by ho varovat. A teď nevím, jestli je to Drusus nebo Lams. Stále jsem sbírkou nejistot. Claudie. Snažím se najít pevný bod. A zatím mě tlačí malé boty. Kde jsou ty časy, kdy jsem přeskakoval ploty, strýčku Claudie? Někdo tě asi zabije. Na zvony chtěl bych vyzvánět, ať se to doví celý svět. Pro Mesalínu srdcem svým jen tepu. Já chtěl bych si vás naklonit, slunce svým leskem zaclonit, jenom kvůli vám teď věnuji se stepu. Nevěděl jsem, že se umí po tomhle světě tak lehce pohybovat. Obličej mu září, zrovna se zdal bohem. Ale tuším, že něco přijde. Claudie, stále jsem sbírkou nejistot. Strýčku Claudie,
snažím se najít pevný bod. A zatím mě tlačí malé boty, kde jsou ty časy, kdy jsem přeskakoval ploty. Klamy. Co by tomu řekla babička Lívie? Vidíte, je pořád si ze mě dělají blázny. Nejvíc mě týrají ti dva. Ale pánové, nejdřív si musíte toho svého holuba chytit a teprve potom oškubat. Tak to my si vás oškubem! To my si vás oškubem, pojďte! Oškubat. Už 1900 let pořád stejně. Oškubat. A když už nic nemáš a přece se usmíváš, ještě se ptají, co si vlastně o tomhle světě myslíte? Proč vám ten svět připadá tak krásný? A já jim povídám, mně se líbí, i když mám hlavu šedivou. Není špatný, i když to v něm někdy skřípe. Ale mně ten svět za to stojí. Má v trávě zelený koukol a má tou krásou já. Jdu jenom tak a říkám si, o ne, to je parádní svět. Já mít nemusím svou vlastní pláž, mě horská stráž stačí až až. A tak můžu říct, je to parádní svět. S ním pod voňavou lípou i v noci si dávám zdát. A ty sny, jak se sypou, jsou o tom, co mám rád. Zvuk sobě, přátelé, a věřte, tu a tam jsem pyšnej jak kluk, že je mám. Věřím v dívčí smích a vidím kytky kvést a piju vodu z hor a poznám jména hvězd a slyším, mám tě rád, no ne. To je parádní svět. A šeptám, mám tě rád. To je parádní, parádní svět. Pojďte, stoupněte se, kde dozady trošku dál, takhle malinko tak. Dozady hezky, ano. Tak co myslíš? Tu levou. A. Tak pravou? Mm. Tak prostřední. Mm. Tak žádnou. Mm. Řekněte E. A. Všechny. Co je to proti Olince? Mm. Thank you.
si lhát, jednu zásadu jsem měl a mám. Kde holky krásný jsou, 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 na metru se i já. Tak chlapče, snaž se, co to dá. Jsou, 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 jsou pro mě něco jako biograf, esa ze hry karetní. Když léčky svoje líčí, ty krásky koketní, kde jsou, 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 na metru se i já. Já se učil zdárně a málo kdy jsem kiks, dívky na plovárně, hned zvou mě na termix. Rád je pozvu tež, aby smáli se a smáli víc. Jak med, jež se ve mně zbíli a já v nich jak bys med. Nazvi to jak chceš, mě je krásně, když si můžu říct, že holky krásný jsou, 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 vždy tam, kde jsem i já. Tak hlapče, snaž se, co to dá. Jsou, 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 jsou prostě něco jako opiát, proč kartěnky nad pusou. A já jim za to zpívám, za ten fakt, že to jsou, že jsou. Na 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 na. Že holky krásný jsou, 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 vždy tam, kde jsem já. Černoch! Ten už tady byl dvakrát. Když jsem řekl, že to bude Černoch, tak to bude Černoch, jasný? Zavolej Černoch. Karle! Dobrý večer. No co ten smutek, Černoch? Tady panuje dobrá, hodnotná zábava. Já už jsem tu po třetí, ale... Neodmlouvej. Vystrč ruce s kapsihonem. Zastrč břicho. Vyndej peněženku. Ruce vzhůru. No, tak si něco dělejte, pro boha. Karle, dělej ze sebou něco. Pamatuj se, člověče. Černoch, ty nemáš základy společenského chování. Ale s tím je konec. Teď budeš tancovat, jak já budu chtít. Co? Já tancovat, jo? Já jsem nechodil ani do taneční. To teda ne. A hlavně nemám tady partnerku. Máte Vimra? Ne, ne, já nechci Vimra. No, já potřebuji partnerku. Bez partnerky to fakt nejde. Jak můžu tancovat bez partnerky? Uznejte to. No, máte Vimra? No ne, počkejte, ale Karel Černoch má pravdu, protože Vimr přece nemůže dělat partnerku. Ale Vimr může. Vimr může dělat partnerku. Řekl jsem, že máte Vimra. Jestli byste dovolili... Vy už vůbec nemluvte! Dobře, já vás jako chápu, ale podívejte, já si přesto myslím, že partnerka nemůže být Vimr, to je přece... Máte Vimra! Řekl jsem Vimra! Však vy si zvyknete. Chtěl s partnerku, tak máš Vimra! Jak to vypadáte, prostě? Jak to vypadáte, co to máte na sobě, člověče? A co? Přijel jsem ze Skotska. A to mě chcete v tomhletom učit společenskému tanci, jo? No a proč ne? Vy snad tento oblek považujete za nespolečenský. Já si právě myslím, že pro tuto příležitost je nesmírně vhodný. Já vás mám učit společenskému tanci, že jo? Čili pro vás budu partnerka, že jo?
dáma. Já si myslím, že je dokonce inspirující, jo. Budeme tančit. Promiňte, ale já se skotama netančím. Ale se skotkama jo, snad. Tak si nějak dohodnete. No, nebo pustíte je ještě okamžitě. Počkejte, to jsou vaše gardedámy. Ne, garderoběři. Nenapadat. Nebo padat. Nepadat, tančit. A začneme, Karle, od začátku. Jo. Totiž, než přijdeme k samotnému tanci, jo, to předchází takový rituál společenský, takovéto seznámení, vyzvání k tanci a takhle. Já bych navrhoval, začněme seznámení, jo? Ano, já jsem Karel. Jiří. Jiřina. Tak. Jo? Vy se musíte vžít, že od tohoto okamžiku budu pro vás jako žena, jo? Jako dáma, partnerka, prostě vaše žena, jo? No tak to už vůbec ne teda. No tak děvče, no. No tak to radši žena, ale nějaká divná teda. Hrome sakra, člověče, ale vžijte se už do toho, že jsem pro vás Jiřina. No. Jo, a ne Jiřina, Jiřinka. Ano. Já jsem pro vás dáma, která se vám líbí dokonce, ne? Že jsem zbyla poslední na parketě, jo? Pro kterou si jde ten po... Hrome, člověče, jak budete takhle ucukávat, tak ničemu nedojde. Jste muž, ne? No, ale víte, že už si tak nejsem jistý teď. Podívejte. Seznámili jsme se dobře, Karel, Jiřinka. Ano. A teďka, jako si pro mě půjdete k tanci, jo? Jo. Jo? Čili já jako sedím, jo? Jo. Smím prosit. Cože, co? Smím prosit. Co jsem? Smím prosit. No, kdyby to šlo něžněji. Jsem dáma, která se... Aha, jo. Smím prosit? Ano. Už mě takhle jako nabízíte rámě, takhle ano. Já se do vás zaklesnu ano. A už promenádujeme, ano. Jo? No a taková ta konverzace, že jo, ano. S dámou. Ano. Dneska je horko, co? Ale je hezky. Já bych řekl, že... Karle, s vámi je mi hezky vždycky. Já bych vás doprovodil, kdybyste chtěla do foaje, ale je zde hezky, že? Tak zatím, jo, já už jenom jako učitel budu ťukat, jo? Jo, jen tak jako, tak jako ženu byste mě na tohle, co jste říkal, nenatáhl. Ale pokračujte, jo? No jak pokračujte, já už dál no, nevím. No tak čím si nakloníte ženu, že? Jak? Že ji budete lichotit třeba. Že budete opěvovat její půvaby, že? Vzezření, nebo oblečení. Lichoťte mi trošku, ne? Tak... Máte krásnou sukni, kde jste ji vzala? No ale dá, třeba něco. A moc hezký podkolenky. Kde jste je vzala? No ty jsem vzala s tou sukní. No to je jedno, ale podívejte se. Jak? Já bych po vás chtěl, abyste mě jako muž polichotil jako ženě něčím, jo, čím byste mě úplně jako ženu přimrazil. Jo. Se ještě jednou podívejte. Máte nádherný dudy. Teď jste mě teda přimrazil. To jsou pravé skotské? No ne, skotské, to jsou pravé české. Ale stará mistrovská práce. Tu už prošly rukama mnoha mistrů. No ale tak teď už uchopte partnerku, jo? Čili aha, k tanci? Ano. Uchopte partnerku, tak? Ne, tohle já nebudu, prostě. Ne, to já nemůžu. Co nebudete? To já nemůžu, teda. Co nebude? Prosím vás, teď vás jako učitel trochu musím napomenout. Máte před sebou takovej kusanec, sakra. To já nebudu tohleto, to nebudu. Ne, vy budete, když chcete. Ne, procházet se, konverzovat, to prosím, jo, ale objímat se s takovouhle, prosím vás. Co to bych si vyprosila, Karle. To je štěstí, že jste to nedořekl, co jste chtěl naznačit. A tak už se nezlobte, no. Já jsem to tak nemyslel. Už si začínáte zvykat, to je dobře. No a teď už uchopte partnerku, sakra, no. Jo, tak. Prosím vás, dejte si ty dudy někam, teď to... Já si nikam dudy dávat nebudu, já je dám semhle maximálně.
Člověče, ale já jsem se přesvědčil, že vy pro tanec nejste. Nejste dělaný teda. Už jsem postřeh. Podle toho, co se zatím... Já si myslím, že byste se přehl přes rytmus. Tak argentinský tango. Tam se navízí, že jo, spousta póz. Nádherně pro muže i pro ženu, že jo. Tam ten v tom tangu láme ten muž tu ženu, tak... No já vás lámat nebudu, já jsem žena. No, tak... Jak to? Tak to si nakročte a přelo. Jo, nakročím. No. Hop! To bylo. To s váma dělat nebudu, tohle. Taky ženská mám svou hrdost, ne? Odsaď, odsaď. Ale navízí se tanec, který je efektní a přitom ta krokáž jednoduchá. Jo. Pasodoble. No, co to je, to neznám. A vám předvedu. Ano, ano. Leva na krok pravou, protočit se na té pravé. Ano. A jste v té pozici. No jak ta sukně. No. No. Já to zkusím taky, jo. Levá, pravá a protočice. A stop! Co? No. Ale to musí být pozice tedy. Jo, pozice. Tak. Ta levá ruka vejš. Ano, no, tak. A ne jako, kdybyste objednal 3 piva, jo? To musí být triumfální ruka, jo, nahoře, tak? Tuhle neodbývat. Tak, a teďka zastrčte břicho. Zastrčte břicho, jsem tady. Já jsem ho zastrčil, ale už. Já už to už je zastrčený. Ano. Víte, ideální by bylo, kdyby se to břicho dostalo sem. Aby to byla taková španělská nadechnutá póza. Teď to držím. Tady to musí být, ne tady, jo? Teď to držím, no. Já si to ještě takhle obrím. Černochu, vy máte zajímavý úkaz. Když vy zastrčíte břicho, tak vám na zádech vyvstane taková boule. Vyšlo by to zatlačit to břicho a tu bouli zároveň k sobě. Já už víc nemůžu, ale já už... Nechci, aby se to tlouklo. Já už to povolím, ale já už to povolím. Jo, tak to puste. Puste to, člověče. Jo. To je lepší, že jo, povolnice. Hrou. Hrou. Co hrou? Hrou vás to naučím. Takhle to nepůjde. Jo. Podívejte. Tady mám takový jako taneční karty, by se tomu dalo říct. To jsou stopy, jo. Já vám to takhle položím na zem a vy... Každý dřevo se takhle naučí tančit. Vy budete jenom levá, pravá, takhle, jo? Čili hrál jste nějakou karetní hru třeba? No, trochu, no. Znáte, že jo? Mariáš třeba? No, jo? Trochu, to. Výborně. Tak si představte, sejměte si. Jo. Tak. Malá dává, to jsem já, že jo? A teďka už krokuju, ano. Jo? Základní pozice, jo? Ano. Flek, re, tuty, boty, kalhoty, kajzer, korn, lábu. Co to říkáš? Blbnu z vás. Berte stopu. Jo. Raz, dva, tři, Co je? Vy jste to přeskákal jak potok přes kameny, člověče, ale... Já si myslím, že ve vás je jedna věc, že se vaše spontaneita bude patrně Že se vaše spontaneita... Kde se to koukal, čeho? Ale už si začínám zvykat, Jiříko. Neblázněte, s tím si nehrajte, teda. Vy chlapi jste všichni stejný. Co byste si počal s obyčejnou skotskou holkou? Ale to jste měl prodat v tom tanci, když jsem vás učil, tuhle tu vášeň. Jo? A ne teďka. Jo? Tak moment, hudba a jedem. Thank you.
tanec? To byl ale dost. Černochu dost. A tempe, jste říkal vášeň, tak... Ano, jako tanečník jste velmi temperamentní. To... Ano. Až mě máma takhle uvidí, tam mě... Karle, jak jsme to tady všechno... Co vás na mě nejvíc zaujalo? Ty dudy. No, to jsem si mohl myslet. A, počkejte, moment. A já bych se taky rád zeptal, ale co vás zase na mě jako na muži nejvíce zaujalo? No, že jste mi pochválil ty dudy. Ale jo, bereme. Co je to proti Olince? Všímej si mě, mých slabších míst, že spím i nahlas, přibírám dál, však spíš se zlým, jak jsem tě hýčkal, jen ruku vztáhla, já tu hned stál, pro tebe scháním, těším tvůj spánek, poměrně snáším marnivost tvou. Všímej si víc mých lepších stránek, děkovat máš jim vůbec, že jsou. Ruším tvůj spánek, zamkl jsem si, já mám tě rád. Já mám tě ráda, a horší vstánek, všímej si mi, hlavně si všímej.
teď, přátelé, přichází zlatý hřeb večera. Ano, něco, co tady ještě nebylo. Okamžik, na který čeká netrpělivě celý svět. Ano, okamžik volby královny krásy Miss Lavus. Do poslední chvíle, jak jste si možná sami všimli, probíhal tvrdý, nelítostný, někdy až cynický výběr uchazeček, ale takový už je boj. Tvrdý, čestný, ale spravedlivý. O výběru rozhodla nejenom šer odborná porota, ale i všichni zde v sále. A tak tedy vítáme na pódiu naše nejkrásnější kousky. Iveta, Eva, Jarča, Zuzana, Dana, Milena, Helena, Dana, Matilda, Alena, Sára, Tamara, Jena, Saša, Natasha, Alexandra, Vaděčková. No, prosím. No. A nastává největší okamžik, vzácná chvíle. Třetí místo získává s počtem 120 bodů Věra S. ze Čumperka. Na druhém místě se umístila s počtem bodů 125 Věra H. z Chomutova. Titul královny krásy, Miss Lavus, získává naše Polinka. Takže přátelé, ještě jednou, titul královny krásy, Miss Lavus, získává... Už! Tuž! Už! Naše Jaruš! Všechno vážně tím, za střídem a možná.